Nafasujete trika s ortelem a budete se vydávat za manželský pár slušnou Čechou. Máme se vmísit mezi nácky? My? Já jsem třeba bílej jezdec. Klidně schoříme pro pravdu jako Palach! Počkej, jako Alach? Ty vole! Palach! Jak dlouho už se cítíš být ženou? Já musím snít své srdce, musím, ale opravdu musím, jinak nebudu věčný. Pane, to mi ho okazu! Milí přátelé, vážené dámy a pánové,